Dámy a pánové, máme tady další recenzi na figurku od Hot Toys. Tentokrát je to Two-Face Harvey Dent z Dark Knighta, čili z druhého dílu filmového Batmana. A někdo by mohl klidně říct, že tohle balení obsahuje prakticky dvě postavičky v jednom, protože buď to si můžete z oné figurky udělat Two-Face anebo Harveyho Denta ještě před jeho osudnou nehodou. Takhle vypadá obal. Movie Masterpiece Hot Toys DC. Je to samozřejmě obal takový plastický. Tady právě máte vyobrazeného Harveyho Denta. Ten je i tady na druhé straně vlastně, ze zadu. A pak je tady na této straně Two-Face. A jak jste mohli vidět, tak ten je i tady na přední straně. Obal je několika vrství, protože tahle část se dá z toho sundat, ten takový potah. A máme tady další část obalu. Tohle to je už je taková ta klasická Hot Toys otevírací verze. Takže vlastně tady máte minci Two-Face, tu poškozenou část. A máte tady nápis You either die a hero or you live long enough to see yourself become on the line. Což je věta, kterou použili ve filmu. Tuším, že překlad je buď to zemřeš jako hrdina, nebo budeš žít tak dlouho, dokud se z tebe nestane vlastně padouch, zloduch. Což se právě tady stalo Harveymu Dentovi, který byl vlastně kladák, ryzí kladák a skončil vlastně jako záporná postava. A tady máte vlastně na zadní straně opět titulky, kdo se podílel na tvorbě oné figurky. Jak vidíte, tak obal je otevírací na sucháče. Když ho otevřete, tak tady vidíte figurku s výbavou. A tadyhle je náhradní kabát, nebo ne náhradní, ale je to kabát pro verzi Harveyho Denta, protože Two-Face má vlastně jednu část, vlastně jednu půlku kabátu má ohořelou. To není kabát, spíš by se dalo říct, že je to sako. Pardon, omlouvám se. Saka, ne kabátu. Takže se už podíváme na samotnou figurku. A ta se samozřejmě vyndává klasicky takhle ven. Takové malinké upozornění, když ho budete tady vysouvat ven, tak musíte mít tohle otevřený, jinak se vám tohle zablokuje o to sako. Takže poles ven. Les. Opla. A tohle to ještě. To většina Hot Toys figurek nemá. Ale koukám, že tady k Batmanovi Dark Knight je tak populární, že se tady dokonce urodil takový plánek s dalšími postavičkami ze série, což je Batman, originální kostým, vlastně z prvního filmu a ze začátku Dark Knighta. Potom Joker klasický z Dark Knighta, velice povedený. Pak tady máme Batmana
v nové verzi kostýmu z Dark Knighta samozřejmě. Pak tady máme Jokera z bankovní loupeže. A pak tady právě tu Face. A pak ještě tyto figurky mají samozřejmě výbavu, což je skokan. A neboli Batmobile, jak tady píšou. A Batpod. Což si nedovedu představit, jak ty vozidla musí být velký, když jsou ty postavičky v této velikosti. O ceně nemluvě. A teď už k samotnému Two-Face-ovi. Vylesmenu. A tady máme Two-Face, ale nevidíte mu na obličej, což je celkem příhodné, protože prakticky Two-Face byl hodně dlouho cenzurovaný. Bylo takové překvápko do filmu, takže před vydáním filmu se prakticky nedali nikde se na pořádně jeho obrázky, ani nebyl v traileru vidět. A vyplatilo se to, protože Two-Face vypadá opravdu hrozivě. Opravdu se poved. Je to snad podle mě nejlepší stváření Two-Face, který jsem zatím viděl. A půjdeme teda hned na detaily a potom se podíváme na samotnou výbavu a co s tou figurkou můžeme dělat. Které části jdou měnit, z čeho se ta postavička skládá a tak dále. Takže tady máme teda Two-Face verzi, ne Harveyho Denta. Jak vidíte, tak spálená část je opravdu sakra detailní. Tady můžete vidět ten přechod. Tady můžete vidět nějaké části vlastně, jaké kosti mu tady dokonce jsou vidět, jak moc je ožáhnutý. A takhle, když se vlastně podíváte ze strany, tak by nikdo neřekl, že tu druhou část obličeje má nějakou znetvořenou. Opravdu mistrovská práce. Pak, jak vidíte, tak tahle ta část saka jakoby opálená, taková spálená. A tahle to je normální. Hot Toys to vyřešili tak, že to obalili jakousi divnou gumou, která teda udělala z toho saka z této části takovou strašně neforemnou, ani moc ohebnou část. Vlastně tohle to je moc... Nedá se to ohýbat jako klasická látka, to je taková jemná. Klasická látka ohebná a tohle je prostě tuhý materiál. Ty můžete vidět ty přechody. Vlastně je to obalený nějakou umělotinou, ten kabát. Tak to vyřešili, to spálený. Tady máte úplně detaily, takovéhle miniaturní knoflíčky. Víte, tak to si opravdu v tomhle tom vyhrajou. Samozřejmě funkční kapsy. Ty má další kapsu. Klasická bílá košile. Kravata. Opasek, to bude nějaká napodobení na kůže. Pochybuji, že to bude přímo kožený. Klasické kalhoty a lesklý boty. Samozřejmě Two-Face má u sebe i stojan, ale vzhledem k tomu, že už tu figurku jsem měl jednou vyndanou, tak je daný zvláštně, není přímo v krabici, takže ty ho máme, klasicky nastavitelný. Jak bych to řekl, lapačkulí, protože
postavičku tam dáte tímto způsobem. Ten stan vždycky chudáky figurky chytne za koule. Tak. A teď už k výbavě. Takže Two Face se prodává s dvěma páry, nebo s jedním párem, pardon, s jedním párem vyměnitelných rukou, což jsou teda klasické ruce, anebo je můžete mu dát vlastně ty, co má teďko přichycené, což je vlastně tahle ten druh ruky, do které je nastavená vlastně na to, aby do ní přišla zbraň, a tady ta je nastavená, aby do ní přišla mince nebo odznak. Tím jsem vám prakticky prozradil další výbavu této postavičky. Takže vlastně další výbavou je tento revolver. A opět Hot Toys udělali takové překrásné detaily, že vyndavací bubínek, který je točící, aspoň myslím, že se dá s ním točit. Dá, ale blbě asi. Je to strašně miniaturní. A dokonce je pohyblý i kohoutek. Opravdu šíleně titěrná miniaturní práce. Člověk by se bál, aby to nezlomil. Když se na to podíváte, tak jsou to opravdu hubené malinkaté dílky. Tohle je opravdu hodně propracovaná věc. Hot Toys se přičím vlastně vůbec nemuseli dělat. Mohli to udělat prostě jenom jako výlisek, ale ne, oni udělají takovouhle miniaturní rozebírací repliku zbraně, což je opravdu pozornost od nich, opravdu luxus. A myslím, že je to jedině dobře, když už za ty peníze, když za tu figurku máte takové peníze, tak aby to opravdu za něco stálo. Takže zbraň se dá Harveymu takhle, nebo Harveymu, pardon, Two Faceovi takhle do ruky. A jdeme k další výbavě, kterou jsou opravdu teďko miniaturní věci. Máme tady dvě mince, ty jsou prakticky stejné, jedna slouží jako náhradní, podle mě teda. Zkusím vám ji tady ukázat na kameru. Jedná se opravdu teda, a teď už to zaostřila, minci Two Face. Jedna strana je dobrá a druhá je poničená. Teď uděláme záběr na tu poničenou. Tak. Ta mince opravdu miniaturní, vidíte, jak ji držím v těch prstech. A tady přijde sem do této ruky, jak víte, tak ten prst jakoby přidělávaný zvlášť na ní. Je to z toho důvodu, že je takový gumovější. A vyšel vlastně jakoby roztáhnout. A mezi to, aby se zachytila ta mince. Pa, pa, pa. Tak. Přesně tak. Povedlo se. Výborně. Další věcí, co tady má, o které jsem už mluvil, je onen odznak I believe in Harvey Dent. A dle mého názoru tohle to přijde do té ruky, ve které má teď kominci, když máte vlastně,
když si uděláte verzi Harveyho Denta, aspoň já bych to tak dělal. Když má Two-Face, tak bych mu tam nadspal minci a když bych měl vystavené Harveyho Denta, tak bych udělal, jak drží tenhle odznak. A já bych byl teda pro, aspoň bych se to pokusil tady dát dohromady Harveyho Denta, že bych předělal z Two-Face a nadspali bychom mu tam teda ten odznak. Ale samozřejmě Harveyho Denta nemůžeme předělat bez náhradní hlavy. A to je prakticky další výbava figurky. Takže tady máme hlavu Harveyho Denta. Vlastně ještě neopálenou. Jak vidíte, ta kopie detailní. Být či nebýt. Vyměnit hlavu či nevyměnit hlavu. Vyměníme hlavu, ale až potom. Protože před výměnou se ještě potřebujeme samozřejmě nějaký oblek slušnej. Což je tady to sako, které ještě není poničené. A to má samozřejmě úplně stejné detaily jako tohleto, akorát s tím rozdílem, že teda ta strana není jakoby opálená. Že vidíte opět funkční kapsy, malinkaté knoflíčky. A co se týče ohebnosti, tak ta ještě není vychytaná jako u dnešních Hot Toys figurek, který mají například dva klouby na té hlavě. Možná je to taky udělané tím, aby jakoby se nějak nenarušovala ta opálenost tady. Takže hlava je ohebná jenom v jednom kloubu a ten je tady ten dole. A je to zároveň i ten výměnný kloub, takový obrovský špalek, na kterým je ta hlava. Vlastně takže tu hlavu musí celou vyškubnout a dát tam tu druhou, ale je to celkem blbě, abych se pravdu přiznal. Takže to dělám velice nerad. Každopádně ohebnost tady je samozřejmě do všech stran, co se týče hlavy. V pase je taky celkem v pohodě ohebnej. Co se týče rukou, tak pokud jste měli někdy na sobě sako, tak musíte uznat, že v tom se opravdu ruce nahoru zvedají hodně blbě. A tak blbě se zvedají i ty figurce. A co se týče tady té strany, tak tam se zvedají ještě o dost hůř, protože vlastně tady na té straně ten kabát ještě tuší, nebo kabát sako, pardon, prostě tenhle ten parchant. Nohy jsou ohebné celkem dobře. Ale Harvey Dent není Spider-Man, takže nepotřebujeme, aby dělal nějaké salta a akrobatické kousky s těma nohama, takže není potřeba, aby tam měl 150 kloubů na nich. Takže fajn, takže musíme udělat výměnu, aby jsme tady mohli zrecenzovat i Harveyho Denta a nejenom Two-Face. Tady je pak podstavec, máte tady napsáno Two-Face, Harvey Dent, The Dark Knight. Jak vidíte, tak takhle to je ten spodek, vlastně taková guma, ta hlava je taková gumová a tenhle ten kroužek, co je v tom, je takové z pevnější gumy, která vlastně zacvakne ten kloub. To samé má i tahle cesta. Takhle teď vypadá Harvey Dent bez hlavy. Vidíte, tenhle ten špalek, tak na to se musí nacvaknout hlava. A tohle přijde sem a je to velice teda znepokojivé. Je to tam opravdu hodně blbě. A pokud se ptáte, proč je to video tak prostřené, protože se tady před tou kamerou nebudu
půl hodiny prác s tou figurkou. A nebudu na tady ukázat, jak tady zní z toho špalku rvu tu hlavu, protože je to opravdu nemilé. Jak víte, tak teď je to tam nacpané trošku nakřivo, ale nicméně to tam je. Já bych to tam i takhle nechal. No tak nenechal, protože to se vypadlo. To je přesně o čem mluvím. Proto je to prostřené, protože na ten špalek se to opravdu nasazuje špatně. Tohle co naštěstí v této době už hotovi vychytali. Ty nasazování hlav už mají teďko daleko lepší. U těch nejnovějších figurek, například tady, jak mám Ironmana, kterého jsem vám recenzoval. To je o něco novější než tady Two-Face a ten už... tomu se ta hlava nasazuje úplně v pohodě. Tak, hlava je nacpaná. Trvalo by to tak asi 4 minuty, než jsem to tam nacpal. Pral jsem se s tím tady. Ale je to tam. A další etapa je ta, že mu sundáme sako tím způsobem, že nejdřív musíme sundat ruce, aby jsme to z něj mohli stáhnout. Dáme je takhle směrem dozadu. Chytneme tady za tu část, protože tahle cesta jde daleko líp než ta druhá, která je, jak jsem říkal, hodně tuhá. Sundáme to z něj a nacpeme tam to druhý. Tak, věřili byste tomu, že někdy budete oblíkat Harveyho Denta do saka? Vidíte, já už to právě teď dělám. Naštěstí, že mu nevyměnil i kalhoty. Tak a teď tam dáme ruce. Dáme tam tuhle stu opět, protože tam uděláme ten tu chytávku s odznakem. A ruce, jak jste mohli vidět, tak ty jsou na takových špuntíkách. Všechny figurky to mají stejné u Hot Toys. Myslím, tyhle, ten styl těch rukou. Ty jsou celkem v pohodě, ty ruce tam celkem jdou v pohodě. V rámci možností, na rozdíl od té hlavy. Jako dobře sundává ten kloup, je celkem čipernej, takže tam snažíte nacpat ruku a on má furt utíkat do stran, ale jde to. Vidíte, teď budu nahánět půl hodiny kloup, já myslím, že to asi prostřihám. Trada a máme nasazený i ruce. Jak si můžete všimnout, tak druhou ruku jsem měl normální. Nebudeme mu dávat zbraň, uděláme toho z něj toho pravého anděla Gothamu, takže nebude ani mít kvér. Bude tady běhat jenom s tím odznáčkem jako správný odsásek a bude řvát volte mě. Kdybyste si ho náhodou kupovali, tak v tom balení, v té krabičce budete mít takhle ty dvě mince na téhle té černé podložce. A kdybyste hledali ten odznak, tak ten je tady šikovně daný vtipně z druhé strany. A pojď od tohle to hezky. A dáme ti tady. Ten odznak. Že tady máme druhou variantu.
pro ty, co mají radši ještě neskaženého Harveyho Denta. Zajímalo by mě, kolik lidí si koupí tuhletu figurku, aby si mohli vystavit tuhletu variantu normálního Harveyho Denta, možná nějakého skalní faninky. Minuta ticha za Harveyho Denta. OK, co se týče té figurky samotné, tak musím říct, že jsem spokojený. Hot Toys vyvedli opravdu skvělou práci. Takže tahle ta samozřejmě varianta je lepší. Já osobně jsem velký fanoušek Two-Face, takže tuhletu figurku už mám vyhlídlou hodně dlouho a na Vánoce jsem se konečně teda dočkal a mám Two-Face. A pokud se půjde podle plánu, tak snad se jednou dočkám i Jokera, protože to je samozřejmě taky luxusní charakter. Hlavně tahleta hlava, jak říkám, tahleta hlava má opravdu bezvadný detaily, to se mi opravdu líbí. To je luxus. Nevím, jestli má cenu dělat velikostní porovnání, protože tady Harvey je prostě stejně velký jako všechny Hot Toys postavičky. Stejně jako třeba, když se podíváte zpětně na recenzi na Tonyho Montanu, který nebyl ani od Hot Toys, a když jsem porovnal s Hot Toys figurkama, samozřejmě byl stejně velký. Takže Harvey je úplně stejně velký jako Tony Montana například. Všechny ty postavičky mají, když jsou teda lidi, tak mají stejnou velikost. Co se, pokud se jedná operátory, tak ty většinou bývají o něco větší. Takže to by bylo ode mě vše. Já myslím, že jsem vyčerpal všechno, co ta figurka měla u sebe. A těším se na vás nějaké další recenze. Pokud teda chcete přímo se těšit na nějakou od Hot Toys, tak ta samozřejmě další bude. Těžko říct kdy, ale tenhle rok určitě. Takže někdy zase příště.